Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports je zakladatel systému OneClick, pan Vladimír Pacák. Dobrý den. Dobrý den. Systém OneClick. Než se dostaneme k tomu, proč jste vlastně tenhle systém vynalezl, proč jste s ním přišel, tak pojďte nám ho představit. OneClick, co si po tím mám představit? Tak nevynalezl jsem ho sám. One OneClick je systém pro řízení firmy. Je to poměrně komplexní systém, založený na řízení úkolů, procesů, projektů, zakázek a zákazníků a k tomu má nějaké další nadstavby. Vy jste, já mám takový pocit, že vy sám jste, nebo o něm mluvíte, jako o revoluci při řízení firmy. <laughs> To je poměrně silný slovo. <laughs> Ale použil jste ho. Asi jsem to v některých chvílích použil. Jo. Tak v čem je to A... tak revoluční? Protože řízení firmy, tak už spousta firm je řízeno nějakými systémy, tak v čem je právě OneClick ten revoluční? Dejme tomu revoluční. Tak já myslím, že v principech OneClick nevymysleli programátoři, OneClick vymysleli manažeři, Vzniknul z jakéhosi čirého zoufalství, protože žádný takový systém v té době neexistoval. No, a co vám tedy chybělo na tom trhu za ten systém? V čem je jiný ten váš než ty, které byly dosud na trhu? Tak v té době podobný systém neexistoval v Čechách na Slovensku. Já tvrdím, že jsme první československý systém svého druhu. To je revoluční. Eh, eh, ano. <laughs> <laughs> eh, tenkrát vlastně Anglik vznikal v mé bývalé firmě, to byla vzdělávací firma, a hledali jsme nějaké řešení pro řízení firmy, proto bychom měli lepší kontrolu nad firmama pro sebe a pro naše zákazníky. A prostě jsme nic, nic nenašli a já jsem se tenkrát potkal s nějakýma lidma a ten jeden člověk se mě ptal, co děláš, tak já jsem mu říkal, já dělám best of practices z manažerských technik a on říkal, ty jo, já to říkám úplně stejně, ale mám tam programátorské techniky, tak slovo dalo slovo a naše myšlenky a jejich umění psát kód, programovat, z toho vlastně vznikly, vznikl první vanklik. A jiný je v tom, že většina systémů funguje principiálně jinak. Třeba naše úkolování, protože tvrdíme, že v každé firmě probíhá úkolování, šéf úkoluje podřízené, podřízení se úkolí navzájem, někdy podřízení úkolí nadřízeného. Pokud jim to dovolí, tak ty úkolníky fungují na úplně jiném principu než ten náš. Ten náš je logický, je automatizovaný, je založený na tom, že existuje nějaký zadavatel, nějaký řešitel, že ten, kdo rozhoduje o tom, že úkol je vyřešený, vždycky ten zadavatel. A je to automatizované. Nemusíte přetahovat ten úkol Někde z jednoho sloupce, drag and drop do druhého sloupce, do třetího sloupce a měnit mu takhle statusy. Tak to je třeba jedna z těch věcí. Další věc je naše organizační struktura. Vlastně v vzniknul na začátku tak, že byly úkoly a organizační struktura. Protože já pomáhám manažerům nastavovat to, jak ta struktura má správně vypadat. A tenkrát jsem měl problém v tom, že ti klienti mi to posílali v Exceli, ve Wordech a prostě se to takhle roztáhlo přes celou místnost, abych se v tom vyznal. Takže vlastně to byla moje vlastní potřeba, ta organizační struktura. A dneska umíme řídit vnitrofirmační dokumenty podle organizační struktury, což je unikátní věc dodnes. V podstatě, mm -hmm. když budete hledat takový software, tak ho budete hledat, hledat hodně těžko. Na začátku jste řekl první OneClick, tak kterou, která verze je teď aktuální? Ať je verze 4. OneClick se dřív jmenoval Xcode úplně na začátku. Mm -hmm. Pak jsme ho přejmenovali. Takže čtvrtá verze, takže je to o tom, že stále vymýšlíte nové věci a stále to vylaďujete. Jo, přesně tak. Takže teď třeba v čem je ještě jiný oproti té první verzi? Tak první verze byla hodně očesaná a umělo to mnohem méně než to umí dnes. Nebyl třeba e-mailový klient. OneClick je poměrně hodně unikátní v práci s e-mailem, protože je strašně jednoduchý s e-mailu založit úkol, e-mail přiřadit někam do CRMK, do projektu. Myslím, že když se podíváme na trh, tak to většina těch systémů neumí, nebo to dělá takovou zvláštní cestou, že ten e-mail musíte přeposlat někam jinam. Já ten trh taky nesleduju každý den, jo, takže nechci se nikoho dotknout. A je to strašně jednoduchý. Dám mám příklad, který zažívám nesadeně. Zákazník mi pošle nějaký požadavek já nejsem programátor, já nejsem IT, zákazník mi posílá vzor výstupu v Excelu e-mailem. Co se děje v běžné firmě? Ten člověk, který to dostane, třeba ten obchodník, tak ten e-mail vezme a přepošle ho tomu, kdo to má na starosti, v našem případě nějaký analytik. A v běžné firmě, kde se nepoužívá takový úkolový systém, budete vědět, že ten na té druhé straně bude mít pravděpodobně 1500 až 15 000 e-mailů v doručené poště. To je statistika. No? U vás to tady nemůže ve vaší firmě, ale když půjdeme k nějakým sousedům a budeme se ptát, kolik máte e-mailů v inboxu, tak uvidíte, že to bude dělat jako 1500 až mm. 15 000. Jakou máte jistotu, když ten e-mail přepošlete, že ten člověk ho vůbec uvidí? V našem systému z toho e-mailu zložíte úkol, ten e-mail smažete, protože ten úkol si ten e-mail nese sebou, a ten druhý, ten řešitel, vlastně na ten e-mail odpoví z toho úkolu. A nebo mi to vrátí jako vyřešené a na ten e-mail odpovím já. Takže vlastně mi se takhle krásně čistí inbox a jsem mnohem efektivnější. Takže je to tak, že já dostanu úkol, já budu ten řešitel, můj šéf bude zadavatel v tomto mm -hmm. případě, já tam budu mít ten úkol s tím, že to nebude úkol, který bude splněn okamžitě, který se musí nebo může splnit okamžitě. Bude to třeba dvoudenní záležitost, ano. tak budu to tam mít já ten úkol splním a v momentě, kdy tady budu mít hotovo, tak tam taky tak to nějak odkliknu nebo ano, nějakým způsobem. Kliknete tam... na tlačítko vyřešit a já jako zadavatel to uvidím ve složce, kde se mi hromadí úkoly k akceptaci, nebo hromadí, kde vlastně přistanou ty úkoly. Já se podívám, kdo má vyřešeno a buď mu to odsouhlasím, a nebo mu to vrátím, když mám nějaké připomínky. Je to transparentní pro všechny uh... Pracovníky toho, té společnosti, té firmy, to, co já dostávám, nebo to, co dostane můj kolega za úkol, já to tam taky uvidím. Ano, řešíme nějaká práva. Pokud je potřeba, abyste viděla úkoly ostatních lidí, tak můžete mít nějakou roli. Ta role se jmenuje manažer můžete vidět všechny otevřené úkoly v systému, nebo si můžete vzájemně zprovoznit zastupování. Takže třeba odjedete na dovolenou a dáte kolegovi možnost, aby vás zastupoval, aby za vás ty úkoly vyřešil, odbavil, prostě s nima pracoval. Když vylepšujete neustále ten váš systém, tak berete v potaz právě i třeba nějaké připomínky vašich klientů? Neustále. Na začátku to byly naše myšlenky, dneska to je z velké míry systém, který nám pomohli vytvořit naši zákazníci. Stále se bavíme o systému, ale máte i aplikaci, nebo jde to ruku v ruce? Máme mobilní aplikaci, ta mobilní aplikace není jedna k jedné, k tomu vankliku desktopovému, a jsou tam ty nejdůležitější moduly, dashboard, úkoly, procesy a kontakty nebo CRM. A to je vlastně to nejdůležitější, co vám poskytuje. Já tvrdím, že to nejvíc, co vám můžeme dát, je procesní řízení, protože dokážeme jakýkoliv proces, který u vás probíhá, zdigitalizovat. Neříkám, že je potřeba digitalizovat každou blbost nebo každý malý, proces, ale každá firma má nějaké kritické procesy a nějaké, dejme tomu, podpůrné procesy. Tak tvrdím, že určitě ty kritické procesy by měly být zdigitalizovaný. Vanklick vlastně vám pomůže významně omezit chybovost Všech. Mm -hmm. Mou, vaši, vašich kolegů. E, protože jsme jenom lidi a ty chyby prostě děláme. Takže to je to nejvíc, co vám můžeme poskytnout. Je složité se v tom vašem systému zorientovat? Nebo je to nějaké intuitivní? Navede mě to automaticky? E, není to složité. My jsme hodně byli na to, když jsme přemýšleli, jak má OneClick vypadat jak to udělat, aby to netrvalo týdny nebo měsíce, protože naše zkušenost se zaváděním softwaru v těch časech, v tom roce 2009, dejme tomu, byla taková, že to trvalo týdny. Minimálně. A my jsme se zamysleli a udělali jsme na svých tehdejších zákaznících průzkum a zeptali jsme se, jak pracují. A vlastně jsme zjistili, že téměř každý zaměstnanec umí pracovat s nějakým e-mailovým klientem. No tak jsme prostě se na to podívali tak, že jsme si vzali vzhled Běžného e-mailového klienta, v té době nejčastěji lidé používali Outlook a vlastně takhle fungují dneska úkoly. Celou tu dobu jsme ten princip nezměnili a, a tomu novému uživateli to přijde jako známé prostředí. A naše zkušenost pro rozhovory s našimi klienty je, že běžný kolega zaměstnanec se zaučí za 1,9 hodiny. pro jak velké firmy, společnosti je OneClick, nevím, jestli určen, ale má smysl? To je strašně těžká odpověď. Pro všechny. <laughs> My máme zákazníky od One Man Show, nechci nikoho urazit, hmm. prostě od freelancerů, živnostníků, kde mají prostě svýho jednoho uživatele. U těch živnostníků je to pro ně jednoduchý, protože zapomnělně dobrý poměr cena výkon, mají ve Vankliku všechno, co potřebují, CRM, sami sebe můžou úkolovat, vystavovat fakturu, a s, řešit si tam třeba nějaké svoje produkty a podobně. Ale máme nejčastěji zákazníka, který má okolo 15-20 zaměstnanců a máme i nadnárodní firmy, máme města, e, kraje. E, nejvíc uživatelů má asi 450 zákazník. Jak dlouho jste na trhu? Jsme na trhu od roku 2010. myslím, že jsme vyšli z první verzí vankliku, teda tenkrát ještě Xcode, kde byly úkoly a organizační struktura. Takže dneska to bude asi plus minus 14 let. 13 určitě. Kolik modulů tam najdeme dneska v té čtvrté verzi? Wow. <laughs> <laughs> Jak na to koukám každý den, tak si <laughs> nejsem úplně jistý. Jo? Ale zkusím to hodně rychle. zhruba? Úkoly, e-maily, kalendář, projektové řízení, produkty, plánovací kancelář, kalendář, sklady, CRM, personalistika, ještě něco. No prostě hmm. plus minus 90 pochopila jsem, že systém OneClick není zdarma, hmm. že se platí, ale mají potenciální zájemci, potenciální zákazníci, mají možnost si ho vyzkoušet, osahat zdarma, než tedy si, aby, aby si nekupovali zajíce v pytli Samozřejmě. takzvaně. Já sám nerad kupuju zajíce v pětli, tak jsem trval na tom od začátku, že ten zákazník to musí vyzkoušet a musí na to mít dostatečnou dobu. Takže v té době bývalo běžné, že pokud jste si nějaký software chtěla vyzkoušet, že vám dali týden, 14 dní, my máme od 30 dní, máme čtyři verze vankliku, jedna je zdarma a tři jsou placené. A ten zkušební účet je vždycky v té nejvyšší verzi. A pokud zákazník nechce placenou verzi, tak má k dispozici One Click Free, kde jsou úkoly, e-maily a kalendář pro pět uživatelů a má to navždy. Jako opravdu? Jako opravdu. No tak, tak to je dobré. A tak věříme, že třeba časem přejde na nějakou placenou verzi, že? Může můžu se zeptat, kolik tedy vy sám zaměstnáváte lidí, nebo kolik lidí je ve vaší firmě? V naší firmě je okolo šesti lidí. A, a to není ale moc. Není to moc. V podstatě vanklik na začátku vytvořili tři programátoři a byli jsme vždycky hodně efektivní v tom vývoji. Dneska má vanklik nějakých 700 řádků, 700 tisíc řádků kódu a zvládáme to, respektive už nabíráme další lidi, potřebujeme dál Já Říkám vymět. si, že šest lidí ve firmě se dá jako v pohodě zaukolovat a vyřešit takové ty interní záležitosti třeba i právě bez Vankliku. Eh, tak pokud chcete třeba hrát takovou tu hru, jo, která se jmenovala Tichá pošta, možná si na ní budete eh, pamatovat. Eh, s... Ano, začínáme s máslem a skončíme s chlebem. Eh, přesně tak. Většinou se to hrálo na eh, na školním výletě v autobuse, že na jedné straně se začalo, na, na druhé se skončilo. A strašně jsme se nasmáli. Eh, ku podivu, v mnoha firmách se ta Tichá pošta hraje dodnes. Eh, já si myslím, že většinu firm řídí chlapi, chlapy. To neříkám, že je správně každý chlap je pořád kluk, tak si rád hraje, takže prostě šéfové si často rádi hrajou, takže prostě vydají nějaký pokyn a dojde tam úplně něco jiného a to se vám bude dít i v malé firmě. Prostě naše kapacita je omezená. Lidi zapomínají, a i v malé firmě prostě lehce zapomenete na to, že máte zavolat tomu zákazníkovi, abyste si řekla o ten obchod, nebo abyste mu něco, něco dodala. Konec konců máme opravdu řadu freelancerů a prostě sami sebe chtějí organizovat. V tom, Teď aby jsem si chtěla zeptat, já. jestli já můžu sama sebe tam úkolovat, abych si to Jasně. nemusela psát do kalendáře nebo do nějakého denníku, tak můžu zaúkolovat tam sama sebe? Jasně. To je běžný princip v Angliku. Buď to úkoluju sám sebe, No asi mi nikdo nedokáže dát více úkolů, než já sám sobě. A, a úkolů ostatní. Úkolujeme se navzájem. U nás ve firmě my v podstatě nesedíme na jednom místě. Někdo je v Olmouci, někdo je ve Štemberku, někdo je v Pardubicích, v Kolíně, v Chomutově, v Rostokách, tam máme sídlo, tam se část firmy jednou týdně schází. Takže pro nás je banklik ideální, tím, jak jsme prostě na každý někde jinde, na jiném místě republiky, tak si to bez něho nedokážu představit. Ale ani když budu sedět naproti vám a budeme spolu kolegové, tak já na vás prostě, když budu vidět, že pracujete, tak vás nebudu prostě vyrušovat. Mm -hmm. Já vám ten úkol zadám. Jednak já na to nezapomenu, že jsem vám ho zadal, vy na to nezapomenete, že vy, jsem vám vy ho, ho zadáte zadal. zadáte a tady už ho můžete vypustit. A můžu vypustit? Mm -hmm. Nevím, jestli jste zažila někdy v nějaké práci ty situace, kdy jste se soustředila na nějakou práci a teďka tam třeba šílený šéf a vyrušil vás a začal na vás mluvit a pak zase zmizel. To zažívá spousta lidí. A je to pro ně nekomfortní, protože jsou méně efektivní, protože prostě jsou pravidelně vyrušováni v práci. Já jsem teďka tam dal šéfa schválně, ale samozřejmě lidi se vyrušují navzájem. Že? Po víkendu, o, jaký byl víkend? To já už tady pracuji třeba na nějakou strategii, nebo jsem prostě nějaký kreative spíšu článek, cokoliv tohoto vyrušení vždycky způsobuje to, že prostě se těžce dostávám na spátek, nebo to trvá nějaký čas. No, když se to děje pravidelně, no, tak prostě nejsme efektivní. Já neříkám, že jsme roboti. Jdeme na cigáru a teda nekouřím už, a nebo si jdeme dát kávu a prostě pokecáme. Když pracujeme, máme se soustředit na tu práci, aby jsme to udělali efektivně, aby jsme nemuseli dělat přes časy, abychom prostě byli fresh a odcházeli z práce včas a práci sebou domů pokud nechceme. Já třeba si občas rád to donesu domů. Když to tedy úplně jednoduše schrneme na závěr, je to tak, že OneClick je primárně zaměřen tedy na efektivitu? Určitě. Proto vzniknul, aby jsme my majitelé, šéfové, ředitelé měli lepší kontrolu na tu firmu odkudkoliv, aby jsme byli všichni efektivnější. OneClick by mohl být vnímán jako jakýsi nástroj šéfa k tomu, aby dokopal lidi dělat práci. Já si myslím, že to není úplně ten nejlepší přístup. Je to vždycky na osobnosti šéfa, jakým způsobem pracuje s lidma, jak s nima komunikuje. Vanklik by měl být o každém tom jedinci, o tom, že jemu pomůže k tomu, aby byl efektivní. Že tam prostě třeba nebude mít toho šíleného šéfa, který ho každý 10 minut bude vyrošovat s nějakou s odpuštěním ptákovinou. A těch šéfů jsem viděl v životě hodně. Z pozice toho, že jsem konzultant a občas ty firmy navštěvuju a dívám se, jak tam, jak tam fungují tak to je i pro toho zaměstnance potom strašně nepříjemný, když je neustále vytrháván z toho soustředění. Já vám moc děkuji za to, že jste dorazil sem k nám. Děkuji za to, co děláte a přeji samozřejmě spoustu spokojených klientů, ale i vašich spolupracovníků. <laughs> Já vám moc děkuji za pozvání, bylo to tady s vámi fajn a také vám přeju hodně štěstí a úspěchů. Díky moc. Děkuji. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Vladimír Pacák.